Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. Dneska bude takový trochu netradiční díl. A možná ho pár z vás nepochopí, ale dobře, pokud toho nepochopíte, tak prosím, nepište do komentářů, že týram zvířata. A v Americe je taková slavnost, při který se takzvaná piňata, neboli osel z umělé hmoty, naplněný cukrovým, pověsí na lano a dítě nebo člověk se zavázanýma očima má za úkol poslepu ho trefit a rozbít baseballovou pálkou nebo jakoukoliv pálkou. A když tak udělá, tak si může dané sladkosti vzít. No a já tady dneska pomocí Minecraftu tuhletu piňatu zkusím napodobit. Takže budeme potřebovat osla, který je ochučený samozřejmě, má sedlo a má na sobě čestky. Nebo čestku. Tak. Naplníme si ho různýma věcma, které budou samozřejmě představovat ty sladkosti. A budeme potřebovat. A tohle je to lano. Tak, vezmeme ho a přivážeme ho sem. Což samozřejmě možná nebude stačit, aby se vznášel. On se vznáší, no. Dobře, možná by to chtělo trochu delší, vyšší. Dobře. Tak, jinak. Tak, já jsem to teďko trochu zvýšil o dva bloky, aby se nepraštil po každý o zem. A teďko... Halo. Tak. Pojď. A přivážu ho tady na to. Takže teď už by neměl mít problémy. Neměl by se praštit o zem. A v podstatě teďko představuje tu pomyslnou piňátu. Takže... Můžete to udělat pro své přátele, samozřejmě pokud vám nevadí přijít o oslíka. Ale můžete udělat pro své přátele třeba na serveru takovouhle slavnost a dáte jim například diamantový meč. Já si tohle to vyhodím. A teďko nevím, jak napodobíte tu slepotu, protože i slepotou jakožto efektem a vidíte kousek před sebe, ale třeba jim můžete věřit, že na tu malou chvíli zavřou oči, anebo vám prostě nebude vadit, že se budou koukat a prostě půjdou a tu piňátu takhle rozbijou a voilà, sladkosti jsou všude okolo. Tak, to bude pro dnešek všechno, doufám, že vám nevadilo zabíjení oslíka. Je to samozřejmě jenom herní osel. Kdyby šlo o normální osel, tak bych se samozřejmě nepustil do něčeho takového, ale v podstatě je to v rámci hry, takže to není škodlivý. Tak, to bude pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, anebo se přihlásit k odběru, což mi samozřejmě moc pomůže. Já se s váma loučím a mějte se nádherně. Čau! Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken.